Dobrý den, přátelé, Aero Jižní Morava. Dovolím si vám představit z vinařství pana Vrátila v obci Starovice. Na Jižní Moravě pana Vrátila, majitele této firmy, v jehož, řekněme, zařízení se nacházíme dnes. Pan Vrátil, tak jak ho znám, patří mezi velmi zkušené vinaře, velmi známé vinaře. Člověk, který pracuje ve víně už od roku 80, čili on má zkušenosti a ví, co nám může i o těch vínech říci. Pane Vrátile, dovolte, abych vás přivítal. Děkuji. Rád bych se vás zeptal na úvodu, co vás vedlo k tomu, že jste se dal kdysi v tom roce 80 na pěstování vína? Tak určitě, víte, to bylo ještě v jiné zemi, než se dneska nacházíme. Já jsem žil v Německu a tam jsem si už koupil vinohrad a začal jsem vyrábět víno. Přivedlo mě k tomu ta kultura toho vína jako nápoje, který si myslím, že patří k těm doplňkům naší stravy. Moje životní cesta se trošku vyvíjela tím, až jsem se znovu přestěhoval na Jižní Moravu a v prvních letech, když jsme začali vinařit, tak jsme už začali v takzvané integrované produkci, určitě znáte, kdy jsou velmi omezené chemické prostředky na ochranu ošetření vína. No a pak už ten přechod k tomu ano, bio... Ano, tomu se říká vlastně biovinaství už byl jednoduchý. Já si myslím, že to je určité třeba filozofie, je to životní styl, je to cesta, kterou jsme se dali. Tak si to myslím. A ta cesta vede k tomu, že se chováte velmi šetrně k životnímu prostředí, k přírodě, nepoužíváte žádné chemické prostředky, ať jsou to herbicidy nebo pesticidy. A to víno, které potom vyrobíte, tak není s těmito prostředky reziduováno. Panuje názor, že to víno, nebo že říkáte, že bio víno, že to je jenom taková marketingová značka, že je to podvod, dokonce jsem někde četl, co vy na to říkáte? Já si o tom myslím, že ten zákazník bude potřebovat určitou dobu, než ten název bio se mu bude jevit jako pozitivní. Jo. Ty negativní názory na bio pocházejí ne z vinařství, ale určitě z potravinářství, kde je mnoho negativních věcí, které vedou k tomu, že ten zákazník známe všichni z vlastního života. Takže tak, jak jsme hovořili, není to asi jednoduché pracovat v této, řekněme, sféře vína. Jo, připravovat bio vína, není to jednoduché. Tak není to jednoduché, není to ale zase tak složité. Je to o tom, že vy se musíte v tom vinohradu opravdu často jít, musíte ho kontrolovat, musíte se dívat, jak ta rostlinka se chová, jak se vlastně chová i ty patogeny, které jí napadají, proto třeba máme ve vinohradu vysázené růže, protože růže vám jako první indikuje, že tam se tam něco děje, že tam je v tom vinohradu. Jo, tam on to ukáže jako první. Výborně, takže to vina roste asi pořád, ne? No tak teď v podstatě od jara až do podzimu tam musíte opravdu se ten vinohrad starat. Proto se nám třeba i někteří škarolíbové, jak se to řekne, škarolíbí, se nám smějí, že tam stříkáme v noci, protože aby nás nikdo neviděl. No to je zajímavá otázka, no, je v noci. Je v noci, no tak to má dva důvody. První je, že teď třeba je období, kdy se tam vyskytuje housenka a ta housenka, jak přes den žije na zemi a v noci vylízá po tom kmení,
nahoru a vyžírá v podstatě ty pupeny. A ten druhý důvod je v létě, když je velké vedro, tak nemůžete ten postřik aplikovat, když já nevím, na 30 stupňů, tak musíte počkat, až v noci se vám ochladí a musíte opravdu jezdit i v noci. Tak, takže to je ten důvod. To jsem ani nevěděl, to asi mnozí z našich přátel vůbec nevěděli, proč se, řekněme, stříká v noci. Čili z toho mi plyne, že to je skutečně velmi obtížná záležitost. Co říkáte? Co mladí vinaři, proč by se nemohli pustit do pěstování bílovin? Doporučoval byste? Ale určitě by se mohli, myslím si, že by tím získali i ten vztah k té přírodě, kdy vy jste ve vinohradu, že ten vinohrad, který máme v tom bio, tak tam kvetou krásné květiny, bylinky, ten vinohrad voní. Jo, vidíte, ten, toho jsem si právě všiml, když jsem se tam jde podívat, že tam máte kolem hlav trávu. Tak máme trošku s tím bojujem. Je pravda, že to je v tom bio, protože se nesmí používat herbicidy, tak je to trošku náročnější na ty práce pod tou hlavou, to znamená, že se to musí sekat nebo i jako obdělávat. Takže jednoduché to není. Jednoduché to není, ale... To už je potom ale snažší v tom sklepě, co říkáte? No tak ve sklepě to je snažší zase o to, že zase nepoužíváme žádné chemické prostředky, žádné přídavky do vína. Jediné, co se používá, tak jsou certifikované biokvasinky, které jako přidáváme před tím procesem toho kvašení a to je všechno. Takže vaše vína, biovína, obsazují místa v nějakých soutěžích regionálních? Určitě, tak nejenom regionální, já si myslím, že ty regionální soutěže jsou spíš tady pro místní vinaře, ale určitě dáváme ty vína na výstavu do ciziny, dáváme do Německa, do Rakouska. Vy sám můžete doporučit nějaké vinotéky nebo některé, řekněme, některá zařízení, kde máte svá vína? Tak máme svoje vlastní vinotéky v Praze a ve Šternberku, na Moravě. Kde to lidé můžou najít? Myslím, jako... Na našich webových stránkách, jo. A nebo i na stránkách iLove Jižní Morava. Tam určitě najdou i vína, které jsou ve vybraných restauracích nebo hotelích. Ano, vy sám máte rád své nejlepší víno, které máte rád. Já mám rád všechna dobrá vína. A já myslím, z té vaší produkce. Co? Tak my se spíš snažíme chutnat a pít vína od jiných vinařů, protože tam se my určitě učíme věci, nebo poznáváme věci, které třeba se dají použít i v našem vinařství. Výborně, tak to jsem ani nic jiného nečekal. No, možná by bylo dobré říct v závěru, proč si myslíte, že by lidé měli kupovat bio vína? Proč? Tak, určitě si to myslím z toho důvodu, že ty vína neobsahují žádné ty chemické přísady, což určitě přispívá ke zdraví toho člověka. Určitě si to myslím proto, aby poznali vína, které jsou trošku v té chuti a ve vůni trošku jiná. Myslím si, že to víno v biokvalitě je svým způsobem zvláštní. Výborně, já jenom úplně na samý závěr vám položím jednu otázku. Vy sám, výborný vinař, máte výborná vína, tak jak jsem ochutnal, skvělá vína. Proč jste se rozhodl, že jste se zapojil do toho programu Pečeť kvality Ajla Vyžní Morava? Tak já jsem se rozhodl hlavně proto, že si myslím, že ten zákazník potřebuje mít určitou jistotu té kvality. Určitě není pro něj do dnešního dne, bylo pro něj jediný kritérium, že přišel do vinotéky a tam viděl polepené láhve různými medailemi, což si myslím, že ne vždycky odpovídá té kvalitě, která to víno nabízí. Tak proto jsem přivítal ten váš program, který
tomu zákazníku určitě zaručuje tu kvalitu. Ano, já vám rozumím. Čili v podstatě jde o to kupovat si ověřená vína. Vína, ano, která přesně nesou pečeť kvality I love. Ano, za tou pečetí, kterou dostanete, nebo známku, kterou dostanete na výstavě, totiž nikdo není, že jo? Tady jsou konkrétní lidé. Tady jsou konkrétní. A také lidé, kteří z řad našich příznivců ta vína v podstatě ověřují. Ano. No, pane Vrátil, já se domnívám, že jsme řekli, co jsme chtěli říct. Dovolte, abych vám poděkoval a vám, přátelům, přeji krásný, hezký den na Jižní Moravě. Já vám také děkuji. Naschledanou.